Kurva, vole, do prdele! Kurva, ty sráči, do prdele, kurva! Do prdele, ty hovado, do prdele, kurva, do prdele, ty čuráku! Prostě mě k tomu donutí, vole, blbeček, prostě pochcanej čurák. Mě donutí k té zuřivosti, protože prostě jinak to nejde. Nebo co, jinak bych ho tady fajtil ještě zítra. Vole, to není možný prostě a tenhle ten taky sráč, co to je, kurva. Prostě čuráci tady budou prostě pořád, vole. Použiju tady všechny schopnosti, na to nezmrdá. Jenom proto, kurva, že hrajme pochcaný kádo. Obtížnost do píče, ty vole, to všechno tady prostě musím kombit jako kokot, prostě nemůžeš přijít a udělat ťap, tip, čop a hotovo. Hovno do píče, vole, pochcaná obtížnost, skurvená,